V kouzelném ledovém království paní Zimy se jezdí už od roku 1950 švédská rally. V současném kalendáři mistrovství světa je to jediná skutečně zimní soutěž, kde se za normálních okolností závodí výhradně po ledových cestách pokrytých vrstvou sněhu. Letos bylo zdejší počasí v skutku normální. Teplota klesala ke 20 stupňům pod nulou a sněhu i ledu bylo dost a dost. 75 posádek, které sjeli se startovní rampy, si zimní pohádky užili do sytosti. Ve Švédsku jsou v itineráři velmi dlouhé přejezdy. Při 387 kilometrech rychlostních testů je celková délka soutěže přes 1500 kilometrů. V panenské přírodě bylo pro soutěžáky přichystáno 6 rychlostních zkoušek na pátek, 6 na sobotu a 5 na neděli. Také kilometráž jednotlivých etap byla v celku vyrovnaná. Škodováci si chtěli napravit reputaci po loňském nezdaru, kdy Gardemeister havaroval, Ericssona připravila o světové body Poducha těsně před cílem a Blomqvist dojel 15. Ale podívejme se na švédskou rally i očima dalšího z přímých účastníků, Tomáše Hrdinky. Švédská rally je trošičku odlišná jak od šotolinový rally, tak od ostový rally. Dá se říct, že to daleko víc klouže. Toho manipulačního prostoru tam moc není, protože samozřejmě ty cesty jsou prohrnuté v lesních polních cestách a je to strašně úzké mezi těma mantinely. No a největší problém, největší záležitost, co tam vzniká, je to, že když vlastně jezdec chytí o tu bariéru a ta ho vlastně stáhne jakoby ven z cesty. No a samozřejmě teď záleží, jestli tam někde jsou zrovna lidé, kteří vás vlastně pomůžou vám zpět na tu cestu, nebo jestli se musíte vyházet sám. Ve Švédsku se jezdí na hřebících velice ostře, velice rychle. Je to psychicky obtížné se donutit té adhezi pneumatik za těchto okolností skutečně věřit? No takhle nějak, ono vám totiž nic jiného nezbyde. Je potřeba trošičku se, jak se říká, z začátku zkrotit a potom asi zvyknete, tak prostě do toho se trošičku opřít. Samozřejmě pořád to víc klouže než otolína, než asfalt. Ale funguje to. Perlou švédské rally je rychlostní zkouška Gramberget, která má 44 km a je nesmírně rychlá. Jezdí se tam průměrem přes 120 km za hodinu. Co to znamená v praxi? Jak rychle se vlastně musí jet, aby jezdec dosáhl takového průměru? No tak tato rychlostní zkouška, to si pamatuje, je teda dosti rychlá, to znamená většinou tam převážně jsou, tak dá se říct, rychlejší typy zatáček a hodně rovinek se spoustou horizontů a skoků. No a takových těch pomalejších míst, kde se vlastně z těžké zatáčky vyjíždí a vlastně při tom smyku se ztrácí rychlost, je tam strašně málo. A hlavně tato RZ je, dá se říct, trošičku položená severněji. Na RZ vlastně musíte pomalu 100 km přejezdu z normálních vlastně toho centra rally. Takže na té RZ výšky většinou je prostě extra promrzlý podklad. A dá se říct, že čím víc je to promrzlejší, tím líp to funguje ty hřebíky a tím líp to drží na ty svozovce. A kolik se tam tedy musí jet, kolik musí být na tachometru, aby ve finále byl 120 průměr? No tak samozřejmě většinou se pohybujete mezi 150 a 200 km rychlostí, někdy i prostě přes těch 200. Loňské vítězství přijeli obhajovat Finové Gronholm a Rautiainen. Rok předtím vyhráli jejich krajané a kolegové v týmu Peugeot, Rovanpera a Pietilainen. Tentokrát drželi 5. pozici a poté, co vyhráli jednu rychlostní zkoušku, postihla je neobvyklá nehoda. V dost vysoké rychlosti narazili do vozu svého krajana Pikalista, který havaroval těsně před nimi. Řeknu na rovinu, že tahle ta událost, co se stala, mě trošičku zaskočila, protože řekl bych, že diváci Švédska a Finska vlastně mají tento sportovní jako prostě podnik rally jakoby na prvním místě a myslím si, že jsou dost zkušení na to, aby toho vlastně Rovanpery zastavili. Takže mě to velice překvapilo, že vlastně Rovanpera vlastně jel od Pikalista zhruba 2 minuty, prostě odstartoval za ním a ty diváci nebyli schopni prostě se nějakým způsobem zorganizovat a zastavit to vozidlo vlastně, který za tom Pikalistem jel, to byl vlastně Harry Rovanpera. Dá se říct, že sice tohle by měla být věc spolujezdce nebo jezdce, ale vzhledem k těm záznamům, co jsem z televize viděl, tam bylo asi nějaký prostě tam byly zdravotní potíže, tam prostě se musí počítat s tím, že ta posádka může být otřesená a není schopná vlastně na tu situaci zareagovat. Další věc, samozřejmě tyto automobily mají navigační systém,
kde vlastně dneska už to mají ve světě ve všech relích. V loni to bylo jenom na té švédské rally, kde vlastně ten jezdec, když zastaví na trati, tak samozřejmě dispečink o tom hned ví, protože ho má vlastně na satelitu napíchlýho přes obrazovku televizní a vlastně vy máte v pozici mezi spolujezdcem a jezdcem dva ovladače, s kterým komunikujete s tím dispečingem. A vlastně do 30 vteřin, pokud zastavíte na RZ, se musíte nahlásit dispečinku. To znamená, že odpálíte jeden knoflík, který vlastně tomu dispečinku nahlásí, že vlastně potřebujete buď to sanitku a že vlastně stojíte na trati, tím pádem oni okamžitě zastavují RZ-tu a druhým knoflíkem odpalujete, když vlastně stojíte a prakticky nepotřebujete žádnou pomoc a nestojíte na trati. Takže dá se říct, že samozřejmě oni jsou potom schopni zastavit, řekněme, další nějakých 3/4 vozidlo, ale ty vozidla, dvě, co jedou za vámi, vzhledem k těm 2minutým odstupům už nejsou schopni zastavit. Takže prostě stalo se, co se stalo, ale říkám spíš, teďka bych dal spinu, jakoby spíš divákům, že Harry Rovanperů nebyli schopni prostě zastavit, ale potom Barnes se už zastavili. Jury věc vyřešila tím, že dala stejný čas všem jezdcům, kteří byli nehodou zablokováni. Už předtím však bylo nutné zrušit 6. RZ-tu, kde zase havarovali Belgičané Duval a Fortin. A to bylo co do nepříjemnosti špičkových posádek skoro všechno. 4 testy před koncem ještě vyjela mimo trať mladá finská posádka Tuohino Aho s pokusem a ztratila tak výbornou 11. pozici v průběžném pořadí. Tady už byli diváci bdělí a ostražití a zpomalili Citroën Xara Carlose Sainze. El Matadora to pořádně rozpálilo, protože Tuohinův vůz byl v kritickém okamžiku v příkopu a na trati nepřekážel. Na víceméně hladký průběh švédské rally svým způsobem doplatili Francouzi ve škodováckých barvách Oriol a Girode. Octavii VRC neměl Didier dost času pořádně otestovat v zimních podmínkách a tak musel začínat dost opatrně. Sníh má sice rád, protože je vášnivým lyžařem, ale jezdit na něm se závodním autem, to je jiná opereta. To se asi opravdu člověk musí narodit ve Skandinávii, aby měl ty zvláštní dlouhatánské smyky v krvi. Oriol však nemohl být spokojen se svým až 18. místem v tabulce a tak bojoval. Na trati 3. rychlostní zkoušky však rychlost přece jenom přehnal a vletěl do hromady sněhu. Stálo to 2,5 minuty na vítěze RZ Gronholma. Oriol se tak dostal do podobné situace jako právě mistr světa v Monte Carlu. Gronholmovi tam stačilo 13. místo v cíli na zisk značkového bodu. Tentokrát však bodovali výhradně tovární jezdci a Didier se k vytouženému umístění ani zdaleka nepřiblížil. Věnoval se tedy spíše hledání správného nastavení podvozku své Octavie pro podobné terény a usadil se až ke konci druhé desítky hluboko mezi soukromníky. Tam už jsou dost velké časové odstupy a tak mu ani závažné problémy s převodovkou v záběru rally nepřinesly nic horšího než sestup na konečné 18. místo. Za pozici posádky bodující Monte Carlo však podle očekávání zaskočili Tony Gardemeister a Paavo Lukandr. Ač Finn byl Gardemeister hodně prokřehlý, ale během soutěže na mráz docela určitě zapomněl. Tady na severu to umí. Patří prý k adeptům na vítězství ve švédské rally v blízké budoucnosti. Tak to alespoň tvrdí 5násobný vítěz této soutěže a bývalý mistr světa Björn Valdegard. Své naděje vkládá výhradně do Finů, a to Hirvonena, Gardemeistera a Pikalista. Pikalista havaroval, Hirvonen s továrním Focusem byl 11. a tak Valdegarda asi nejvíce potěšila právě škodovácká dvojice Gardemeister-Lukandr. Tak jako Tony tančil po pedálech, proplétala se i jeho rozměrná Octavie nástrahami ledového koryta. 27letý pilot týmu Škoda Motorsport jel výborně. Celkem 12krát ze 17 rychlostních testů se vešel do elitní desítky a 1. místem se zařadil mezi absolutní elitu. A když se přidala i Škodovka, se kterou neměli promrzlí mechanici žádné vážnější problémy, bylo to dobré.
Tady v servisu si můžeme také prohlédnout pro Švédsko typické pneumatiky. Ty symetrické jsou na led a ty druhé na sníh. V každé je 380 hřebů, což je vlastně hliníkový mítek, do kterého je zalisován ocelový hřeb. To je však velmi povrchní popis. Složení materiálu i technologie výroby těchto zázračných gum, to je pečlivě střežené tajemství. Pro soutěžáky je však rozhodující, že to funguje. Platilo to i pro Tonyho Gardemeistera, který začal z 9. místa, pak jej výborný výkon ve druhé RZ katapultoval na 5. místo a v pátek dokončil v souboji s pikalistovým Peugeotem 206 VRC na 6. pozici. V sobotu ráno se trochu pomaleji budil a klesl na 8. příčku tabulky. Po havárii Pikalista a Rovanpery byl 6., ale po polovině soutěže ji předstihl McRae se Citroenem Xara. I 2 body za 7. místo by Škodovkám pomohly před tentokrát nevýrazné Hyundaie. Ještě před závěrečnou, skoro 40 km dlouhou zkouškou byl Tony o 7 vteřin před Saincem a o 11 před Loebem. Ale vítěz z Monte Carla měl ďábelský finish a předhonil hned 2 soupeře najednou. Takže při pohledu do výsledku musel Gardemeister v cíli soutěže spolknout hořkou pilulku. 7. místo se obhájit nepovedlo. Ale i 1 bod má pro jezdce i tým svou cenu. Jsme nakonec spokojeni, měli jsme auto v pořádku, rychlostní zkoušky byly tradičně pěkné a padající sníh mi vůbec nevadil. Líbilo se mi to. Je vaše umístění maximem možného? Nedělali jste přece jenom nějaké chyby? No úplně bez chybičky to snad ani nejde. Potíž byla při druhých průjezdech zkouškami, protože mnoho jezdců nadělalo příliš mnoho různých stop a bylo těžké udržet ideální linii průjezdu zatáček. Ale to určitě nebyl jen náš problém. A jak viděl účinkování týmu Škoda Motorsport Tomáš Hrdinka? Škodováci si myslím, že využívali vlastně Toního Gardemeistera, který s tím má, si myslím, daleko větší zkušenosti než jiní neseverští jezdci. Jinak samozřejmě Didier Auriol měl trošičku problém, si myslím, s tím, jakoby s tou velikostí toho vozidla. Ono celkově Škodovka prostě na tento kuský povrch je takzvaně, jako bych řekl, zrovna ne moc dobře použitelné vozidlo. Co říkáte výkonu svého týmového kolegy, nebo prakticky už týmového kolegy Bereše? Já si myslím, že to bylo na to, že to je poprvní maximum, co mohl jet. Nedostával žádný instrukce, aby s někým závodil, jel vyloženě na to, aby prostě dojel, aby prostě za sebou měl ty kilometry a mohl si to potom, jak se říká, přebrát, jak v rozpisu, co je potřeba upravit, tak v těch jízdních prostě vlastnostech a jezdí s vozem. A co Roman Kresta? Roman Kresta si myslím, že je velice pěkně, na to, že to je taky poprvní, tak si myslím, že prostě ukázal, že prostě vozidlo Peugeot je vynikající a on určitě je taky jeden z těch dobrých pilotů. Aktuální záběry na jízdu Bereše či Kresty vám nabídnout nemůžeme. A tak se podívejme, jak z Octavií VRC mával na trati divácké Super RZy Oriol a řekněme si, že slovensko-česká posádka Bereš Starý obsadila s Toyotou Corolla VRC s dílem JM Engineeringu 35. místo ze 54 posádek, které soutěž dokončily. A Kresta s Hůlkou dojeli 14. Před nimi byli jen čistokrevní fabrikanti a posádka Solberg Honkanen s vozem Mitsubishi Lancer VRC. Víme tedy, že poslední bodované, tedy 8. místo v klasifikaci jezdců i značek, získal Gardemeister pro Škodovku a že mu 7. příčku tabulky na poslední chvíli vyfoukli vítězové z Monte Carla, Francouz Sebastian Loeb a jeho monacký mitfára David Elena. Začali impozantně, vítězstvím v první rychlostní zkoušce, ale série chyb srazila Loeba až na 18. místo po první etapě. Pak už jel vyrovnané časy se špičkou a to jej vyneslo až ke 2 mistrovským bodům. Petra Solberga trápila chřipka a tak se k rehabilitaci za havárii v Monte Carlu rozjížděl přece jenom pomaleji. V první etapě postoupil ze 14. na 11. místo a ve druhé na svou konečnou 6. pozici.
ale když pocítil v zádech Lébův tlak, zatáhl na trati závěrečné erzety a vyhrál ji. Tomáši, blíží se domácí sezona a je veřejným tajemstvím, že měníte Subaru za Focuse. Čemu teď více na trati fandíte? Těm svým starým, dobrým, možná protivným vozům Subaru, anebo už Fordíkům? To ne, to zase vlastně náš tým bude mít k dispozici Subaru vlastně ten nejnovější model 2002 tovární a prakticky zůstáváme pořád u Subaru. Že vlastně vznikla tady ta situace, že jsem tenhle ten rok musím závodit a momentálně dodavatel vozidel Subaru nebyl schopen dodat nejdříve až v červenci druhé vozidlo, tak vlastně dá se říct, že na mě zbyla jakoby tato možnost si vlastně pronajmout pro mě kompletně jiné vozidlo z jiného týmu a momentálně pro nás nejlepší a nejprůchodnější varianta byla je Engineering a tím momentálně disponují Fordem Focusem VRC. Aha, takže zůstáváte i přes všechny loňské potíže subaristou tělem i duší? Asi dá se takhle říct, ano, přes ty velké potíže prostě jsme neopustili tuto značku. Takže Tomáš Hrdinka neměl důvod držet palce ani Britům Colinu McRaeovi a Dereku Rangerovi při jejich téměř neuvěřitelné stíhací jízdě. McRae byl hrubě nespokojen se 6. místem po prvním testu, ale když vzal za plyn, vletěl do závěje a sníh mu ucpal chladiče. Motor jeho Xary sice vydržel, ale stálo to skoro 50 vteřin a propad do 3. desítky pořadí. Za těchto okolností neměl co ztratit a to je situace, v jaké se divok McRae vyžívá. Postupně se vydrápal až za vůz Ford Focus VRC Estonce Martina a začal útočit i na jeho 4. místo. Marko musel hodně přidat a vyhrál 15. rychlostní zkoušku. McRae to však nevzdal a útočil dál. Zvítězil v další RZ a také tento souboj přispěl k neobvyklé statistice. 5 nedělních rychlostních testů mělo 5 různých vítězů. Že by se rýsoval opravdu vyrovnaný ročník šampionátu? Mladá hvězda týmu Ford, Marco Martin, má k soubojům na špici pole skutečně co říci. Spolu s Michaelem Parkem byli 4. v Monte Carlu a protože Estonsko zase není od Skandinávie tak daleko, troufá si tentokrát Martin na stupně vítězů. Skoro celou rally však zůstal těsně za nimi. Marco i Fordy však vynikají stabilitou výkonu. 2 čtvrtá místa zajišťují této posádce pozici v popředí tabulky a Fordy už bodovali celkem 16krát v řadě. To je mimořádný výkon, na který nestačí ani Peugeoty. Ve francouzském týmu úspěšně zaskočili za specialistu Rovanperu Britové Barnes a Reid. Richard po ostrém startu přepustil stříbrnou pozici McKinnenovi, ale po Harryho havárii se opevnil na 3. příčce tabulky. Také on si připsal 1 vítězství v rychlostní zkoušce a v cíli byl spokojen. Neopomněl zdůraznit, že 3. ze stupňů vítězů je zatím jeho nejlepší umístění ve skandinávském ledovém království. Jak už je půl století zvykem, nejvíce si rally užívají finští diváci. Přesně podle úsloví o tom, že král je mrtev a je král, se jejich sympatie soustředily na aktuálního šampiona. To se nelíbilo 4násobnému exmistru světa a 3násobnému králi švédské rally Tommy McKinnenovi. Od 3. RZ držel 2. místo a čas od času se pokusil na Gronholma zaútočit. Jenže Markus měl soutěž pod kontrolou. Nová evoluce Subaru Impreza VRC s McKinnenem a Lindströmem byla v cíli jednotlivých testů 2x3, 6x2, jednou se o prvenství dělila a 2krát vyhrála. Ale jak v sobotu podvečer, tak i v neděli ráno se i přes velké úsilí posádky podařilo jen něco málo ukrojit z Gronholmova půlminutového náskoku. Ovšem trumfové ESO týmu Peugeot okamžitě vyhrálo svou 8. rychlostní zkoušku. A když Tommy ještě více přitlačil, bylo to už příliš rychlé. Z problémů se Finové rychle vyhrabali, ale časový odstup od Gronholma se zvětšil na konečných 50 vteřin a McKinnenovi to bylo jasné. Návrat na nejvyšší ze stupňů vítězů se opět odkládá.
Gronholm tedy vyhrál, a to především díky skvěle zvládnuté taktice v soutěži. Ani McKinnon a Lindström neměli důvod ke smutku. Po výpadku v Monte Carlu získali body potřebné k udržení kontaktu se špičkou tabulky a byl to konec konců nejlepší výsledek této dvojice od Monte Carla v roce 2002. Gronholm získal rozhodující náskok už v pátek. V sobotu k tomu přidal další 3 vítězství a mezi 3 nejrychlejšími chyběl jen při časově nevýznamných diváckých Super RZ. V neděli si už mohl dovolit takticky držet přiměřené tempo. Pár dnů po 35. narozeninách vyhrál svou 13. soutěž mistrovství světa. Po 4. v řadě za sebou vyhrál švédskou rally tým Peugeot a tak si kamera mohla počíhat na typické vítězné gesto horkokrevného manažera Corrada Provery. Slavil i McKinnonův fanku. To mi však hodnotil s odstupem chladného severana. Bylo to velmi rychlé. Jel jsem na hranici možností našeho auta. Jsem rád, že se Subaru vrací do hry. Ale Marcus byl příliš rychlý. Byla to hodně obtížná rally. To Marcus Gronholm to viděl daleko optimističtěji a necítil se ani trochu unaven. Bylo to prý všechno naprosto dobré, neměl žádné problémy s autem, všechno fungovalo na jedničku. Takže to 13. vítězství nakonec bylo šťastné a smůla z posledních soutěží je zažehnána. Kéž by to prý takhle probíhalo co nejčastěji. V roce 1997 ve Švédsku vyhrál Kenneth Eriksson se Subaru a od té doby je už tato rally výhradním festivalem finského soutěžáckého umění. Tabulka mistrovství světa jezdců naštěstí poskytuje širší sortiment. 8 bodovaných míst způsobilo, že už 12 jezdců, včetně škodováka Gardemeistera, má v klasifikaci své místo. Tabulka poháru konstruktérů se v celku podle očekávání dělí na 3 dvojice přímých konkurentů. Rally Švédsko byla také první ze 7 soutěží mistrovství světa produkčních vozů, tedy skupiny N. Ve startovní listině nechyběli ani Chovanec a Holanď s Lensrem, ale svou premiéru nakonec odložili na Nový Zéland. Že to klouže i Enkum, to předvedou bratři Kulsolové. V této skupině však byli nejrychlejší jezdci, kteří nejsou přihlášeni do celého seriálu. Vyhrál Švéd Backlund a například 3. skončil jeho krajan Extrém, známější z okruhového seriálu DTM. Do cíle dojel i mistr světa na ploché dráze další Švéd Rickardsson. Tradiční byl souboj mezi vozy značek Mitsubishi a Subaru. Bývalý mistr světa, 7násobný vítěz švédské rally a nedávný pilot Octavie VRC Stig Blomqvist jede kompletní šampionát. Naviguje ho samozřejmě Anna Goniová a na trati bojovali především se Subaru Japonce Araje, který však soutěž nedokončil, loňským šampionem Malajcem Singhem a Polákem Kuligem. Teplomilný šotolinový specialista Singh skončil 3., domácí pán Blomqvist 2. a poněkud překvapivé vítězství si odnesli Poláci Kulik a Baran s Mitsubishi Lancer Evo 6. Loňský vicemistr Evropy a někdejší vítěz naší Barum Rally tedy přestoupil z vozu specifikace VRC do kategorie N a razantně vstupuje na světovou scénu. Špička mistrovství světa produkčních automobilů má teď volno až do dubnové rally Nový Zéland, ale VRCčka se už pomalu stěhují do Turecka a tam na ně čeká dokonalý protiklad švédské zimy. Dobrý večer.